Tak, menší disclaimer na začátek. Ang, bohové Egypta, je obrovská hra. Opravdu jedna z největších, co jsem za poslední dobu měl na stole. A tak se mi úplně dobře nevejde ani na natáčecí stůl, ani některé věci teda budu muset ukazovat jako nějakým podivným způsobem. Nicméně, pokud budete chtít vidět detaily té hry, detaily figurek, detaily jednotlivých komponent nebo nějaký celkový záběry, tak úplně na konci videa udělám nějaký sestřih nějakých jako pěkných detailů a záběrů a dalších věcí, jako hlavně záběr na figurky, které jsou tady krásné a tak dále. Tak jo, můžeme jít na to. Disclaimer máme za sebou a let's go. Takže ahoj, já jsem Bartix, vítejte u dalšího videa. Tentokrát se podíváme na relativní novinku vydavatelství Blackfire a to hru Ang bohové Egypta. Jak vidíte, tato hra je hodně egyptsky založená. Tohle. tohleto na co teď koukáme je třetí díl trilogie Božských her od, od, Erika M. Langa, autora, kterýho známe teď strašně moc, protože vidíme prostě miliony jeho her všade možně kolem sebe a je podepsaný snad pod každou druhou hrou, kterou vydává Simon a není tomu ani tak, ani jinak i tady. Tato hra prošla Kickstarterem a završuje trilogii her, který možná znáte některý z nich, respektive ty dvě předchozí. První bylo Blood Rage, vikingstka, bojová, bojová taková area control hra, kterou vydávali původně Rex hry, to znamená měli jsme ji tady od Rexíku česky. Druhým dílem byl Rising Sun, japonská eh, hra o japonském božstvu, kterou už vydával Blackfire, včetně dvou rozšíření. A třetí hra, kterou vydává opět Blackfire, opět od Simonu, je Ang právě, která nás převádí do Egypta, je úplně nebo je vodost jiná než ty předchozí dvě jak herně tak vůbec jako tím celkovým mechanismem a Uh, já teda nemám, já jsem nehrál úplně všechny ty předchozí hry respektive hrál jsem jenom Rising Sun Blood Rage jsem nehrál, mnozí se shodují na tom, že Blood Rage z té trilogie nejlepší uh, tohle já do, bohužel nedokážu posoudit, nicméně uh, Anky je jediná z těch her, která jde hrát úplně v pohodě ve dvou, to je něco o čem se tady můžeme povědět, protože já jako mý mám nahranou ve dvou a myslím si, že je to jako hodně, hodně na pohodu a úplně, na, úplně krásně ve dvou jde hrát Mimochodem můžeme se podívat ještě na druhou stranu krabice, kde vidíte právě, že je pro 2 až 5 hráčů od 14 let na zhruba hodinu a půl. A tohle je area control, která funguje takovým trošku jiným způsobem, než možná můžete být zvyklí, protože já když si vzpomenu třeba na, na Lords of Hellas, který je jako dost podobnou hrou ať tématem, tak tak vlastně tím mechanismem area kontrolu, tak tahle tam není ani zdaleka tak konfliktní ve většině případů nebo ve většině času té hry. Jak vidíte, tak ta krabice je prostě extrémně jako tlustá. Je to obrovská, obrovsky vysoká krabice, já nevím, s čím bych to porovnal, ale když vidíte moji ruku, tak je to taková ta, která zabere dvě standardní hry v Kalaxu a jak můžete vidět na krabici, tak kresby jsou tady nádherný. Já to dám pryč a pojďme se podívat na to, co tady vlastně máme, jak se to hraje a tak dále. Já mám teď na tom stole rozloženou hru pro dva hráče, který zastupují dva egyptský bohy. V tomhle případě Amuna a Ra. Těch bohů je tady několik, pak zase samozřejmě v prostředích uvidíte další, nebo si je můžeme ukázat. Je tady ještě, je tady ještě Isis, královna trůnů, Anubis, takzvaný balzamovač, nějaký bůh jako smrti, nebo bůh jako podsvětí, a potom Osiris, právě bůh smrti. To znamená, bohu je tady celkem pět. Vy si vyberete z těch pěti svého vlastního favorita, dostanete k němu nějaký herní materiál, to konkrétně figurku, který jsou naprosto skvělý a uvidíte potom v nějakých záběrech na konci videa, uvidíte e, vlastně nějaký detailní záběry na všechny ty figurky, ty konce na ně úplně nebudeme jako zaměřovat dostanete figurky vašich válečníků, to sami zase na konci si ukážeme nějaký konkrétní záběry, ale tyhle ty válečníci jsou, jsou zase taky úplně jako skvěle vyvedený a jsou unikátní pro každého boha, každý má svoje. Dostanete svoji desku, dostanete nějaký svoje speciální žetony v některých případech. Právě Amun má prostě takovýhle žeton, Ráma má tři sluneční žetony, to, to je v základu jejich, na základě jejich schopností. Dostanete svoje žetony Anku, ty máte v zásobě nějaký, vy si s ním označujete vámi obsazený monumenty případně máte tady nějaký ještě dole na tom spodním řádku, jak ukazuju teď u toho Amuna, ono to bude úplně na kraji obrazovky, který používáte v odemykání svých schopností. Ty schopnosti, které máte tady v těch třech sloupcích, tak mají všichni ty bohové stejný a v podstatě fungují hlavně na základě toho, že, že určitý činy vaše ve hře vám přinášejí větší množství buď zbožnosti, což jsou tady jako vítězn body, anebo nebo přisluhovačů, což jsou, což jsou žetony vlastně tyhle, ty, má kterýma různě můžete platit za nějaký jako konkrétní věci. Nebo přisluhačů, ne, ale uctívačů spíš tak. V této tý hře tematicky hrajete právě v, jako v kůži přímo těch bohů a snažíte se jako by, dostat se do, do, stavu, kdy jenom jeden jediný bůh, jeden pravý, který ho jako, budou Egyptě dál uctívat a měl byste to být samozřejmě vy, ten bůh, za který ho hrajete vy. Kromě tohle těch věcí, tak bohové dostávají ještě tyhle ty, ty klasické podstavičky na figurky. Ty dostáváte proto, protože, jak jste si mohli všimnout, tamhle, tak tady vidíte různé šedivé figurky a z takových netvorů. Nejsou tady ani zdaleka všechny, já mám některé ještě v krabici a ukážeme si je až teprve v prostřízích. Oni mají takové speciální karty, tu můžu ukázat tady jednu, kterou tam nemáme, nemáme vy, vy vytaženou. A tohle to jsou takzvaní strážci, jsou to speciální, uh, speciální, postavičky, oni jsou ve třech úrovních, ty nejmenší jsou nejslabší, pak jsou dvojkový, pak jsou trojkový nejsilnější. třeba ty štíři už jsou tak silní, že dokáží bořit monumenty a uh, vy si nějakou kombinací těch, tihle vlastně strážců vylosujete a ve chvíli, kdy odemykáte tyhle ty vaše schopnosti na té vaší desce a odemknete schopnost, která má na sobě i toho skaraba, tak ten vám umožní právě ovládnout jednoho z těch strážců a vy si pomocí právě těchto těch žetonků, respektive těchto těch podstavců barevných, si obarvíte ty figurky, ty jejich podstavce do té své barvy, aby bylo potom na herním plánu jasně vidět, kdo vlastně ovládá kterou tu postavu. Kromě těchto těch, teda, žetonků, podstavečků a tak dále, dostanete ještě balíček svých karet. Ty karty jsou popsaný. Ty karty jsou popsaný vaším jménem. Ty balíčky jsou tady pro každého hráče a jsou úplně pro všechny stejný. Používají se na vyhodnocování střetů, což je jedna z nejdůležitějších událostí tady v té hře, mimochodem tady mají. Ten symbol toho střetu, který stejný vidíte potom i na, plán, na herním plánu, kde ukazujete ty akce, na to se uděláme za chvíli. A v tom balíčku karet máte různé karty schopností a různé karty, které mají na sobě nahoře tady napsané čísla, které ovlivňují vaši sílu útoku. Funguje to tak, že vždycky při tom útoku zahrajete jednu tu kartu, někteří teda právě jako Amun můžou hrát ty karty dvě v některých případech, ale to nebudeme komplikovat, a zahrajete tu kartu a připočítáváte si tyhle ty body nahoře k tomu, k tím bodům vaší jako síly, řekněme, kterou máte do toho boje. Tohle je důležitý, protože samozřejmě ten boj je jeden z nejdůležitějších jako fází hry, kdy se určuje rozložení sil na tom herním plánu, ale zároveň ty karty mají spoustu schopností a jsou tady speciální karty právě třeba jako stavba monumentu, díky kterým můžete vyrobit nový monument úplně, znamená pyramidu nebo tak dále. Máte tady kartu samozřejmě kobylkami, která je taky hodně speciální, protože umožňuje vyčistit celou oblast, to znamená jako umožňuje vám třeba když jde do tuhýho zničit veškerý vojska vašeho protivníka, anebo možná vaše, protože s těma kobylkami je to trošku těžký, a máte tady různé další jiné schopnosti, které umožňují různě manipulovat s, s herním mechanismem. A důležitý tady na těch kartách je, že oni se dají použít jenom jednou. To znamená, celý tenhle ten balíček, který máte na začátku do vínku, tak s ním musíte vystačit celou hru. A vlastně ten odkládací balíček, který z toho vytváříte, je veřejný. To znamená, každý moc dobře ví, kterou kartu jste použili a už ji nemůžete použít. To znamená, používání a počítání a sledování těch karet je taktickým prostě jako prvkem téhle hry, dost důležitým taktickým prvkem. Takže to jsou karty, ty máte k dispozici a to je vlastně všechno. Že to Anku, který máte další, už jsme si ukazovali. Vy na začátku rozložíte rozložení hry podle knihy scénářů. Můžeme si podívat na pravidla. Pravidla jsou tady, jsou jako celkem dlouhý, řekněme, ale mají 32 stran podle obsahu ale jsou relativně jednoduchý a nemyslím si, že by tato hra byla nějak komplikovaná. Spíš si myslím, že jednoduchá a po nějakých chvilce ji pochopí v podstatě i jako nemoc úplně zkušený hráči, nicméně takticky je velmi bohatá, takže, takže jako není to úplně tak, že by to byla nějaká jednoduchá hra, je to opravdu takticky bohatá hra. Oproti předchozím hrám Blood Rage a Rising Sunu, tak tady máme knihu scénářů, která je jako skvělým doplňkem hry, protože významně zvyšuje variabilitu hry a znovu hratelnost, protože kombinováním těch scénářů může to jako významně změnit ten gameplay. Kromě toho, že tady máte nějaký úplně základní scénáře, jako je právě třeba tenhle ten střední říše, ten úplně první, který jsem rozložil i já v, pří... v ve variantě pro dva hráče, máte tady varianty vždycky pro konkrétní hráče, tak tu máte scénáře. Speciální třeba scénář pro dva hráče, ten je tady, ten je jako docela dobrý, protože se o jedna část mapy, jedna ta třetina, v podstatě ta delta nilu se úplně vyruší a nepoužívá se při týře, což je velice jako zajímavá věc. Udělá to z té hry jako dynamičtější záležitost. Tak tady máte potom už, hr, už další scénáře, který upravují pravidla hry, to znamená používají se v nich různý jako dodateční pravidla, jakože se používají města, ty tady mají potom jako speciální žetony v krabici. Používají se nějakých dodateční informace, teda pardon, pravidla. Vidíte jako na mnohdy mapách, že už jsou zá, v základu na začátku rozdělení karavanama velbloudu. To je něco, k čemu se po chvíli dostaneme. A jsou tam spoustu a spoustu zajímavých scénářů, který hlavně potom třeba pro ty velký počty hráčů, třeba pro pět hráčů, jako je tenhle ten poslední scénář, kde Významně, ale celkem významně, opravdu, měnějí gameplay té hry a může to být něco, co co může rozhodovat o tom, jestli tuhle hru chcete si koupit nebo ne, protože tím, že tím že ten gameplay vlastně můžete takhle významně měnit, tak významně měníte celou tu hru. Tak, už jsem mluvil o těch věcech, které jsou v závislosti na těch jednotlivých hráčích, protože jsem viděl na ten herní plán. Ten herní plán je rozdělený na tři části. Vy ho už nevidíte tu zadní část, ale v podstatě vidíte ten nil, který tady protejká středem a který se nahoře dělí a v podstatě vytváří tu deltu. Tam nahoře je středozemní moře. A vlastně tady vidíte takovýhle symboly. Jedničky, dvojky a trojky, kterýž to vlastně právě ukazují jednotlivý tři jako sekce nebo místa, na který je zrovna v tuto chvíli ten herní plán rozdělený. Tyhle ty sekce jsou důležité, protože při vyhodnocování toho střetu se vždycky vyhodnocují jedna po druhý a každá ta jednotlivá sekce nebo ten region, který vy zrovna ovládáte a jste schopni bodovat, tak vám přináší vítězný body, nebo respektive body zbožnosti. Já tuhle tu malou kartu dám sem, teďka můžeme se na ní podívat. Tohle to je, tohle je karta počítadlo zbožnosti, na něj si dáváte takovýhle plastový žetony, podle toho, jaký jste bůh, a začínáte dole a v podstatě postupujete tou zbožností nahoru. Tato ta karta určuje vítězní podmínky hry, v podstatě ten, kdo se dostane první, sem úplně nahoru, pokud se to nikomu podaří, tak v tu chvíli automaticky vyhrává, to znamená první, kdo je tam, tak vyhrává zároveň v nějakém třetím střetu, nebo ve čtvrtém, ve čtvrtém střetu, v podstatě to, to znamená v takových jako tři, třích čtvrtinách hry skoro téměř na konci, tak se stane to, že všichni bohové, kteří jsou v tom červeném v té červené sekci, to znamená, nedostanou se to zbožností do téhle modré části až, do tý, až skoro na konec, tak vypadnou z hry, to znamená, je tady totální eliminace hráče, to znamená, pokud vám to nepůjde a budete se držet někde tady dole, tak. Tři čtvrtiny hře úplně skončíte a zároveň tady ještě funguje mechanismus spojování bohů, že ve chvíli, kdy se dostanete do třetího střetu hry, tak dva, dva poslední bohové, který budou v nej, nejnižším místě, netýká se to samozřejmě hry dvou hráčů, ale třech a více, tak se spojí do jednoho, použije takovou speciální kartu a ji mám tady strčenou. Která se použije a přidá se k tomu druhýma, oni z nich získá. Z, z nich z, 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 prostě vznikne nějaký superbuch, spojený ze dvou bohů najednou. A ty hráči od té doby hrajou spolu a využívají obě dvě schopnosti těch bohů, což je zajímavý, nemají víc akcí teda, ale využívají obě dvě schopnosti těch bohů a je to celkem zajímavý a může to měnit strategii jakoby, a vůbec jako, jako uh, nějakou, nějaký flow nebo, nebo to, jak ten gameplay probíhá, nicméně já jsem neměl tohle možnost vyzkoušet, protože já jsem tu hru hrál jenom ve dvou hráčích, což teda můžu teď jako, nebo já jsem to možná říkal na začátku, nebo neříkal. Každopádně uh, nemám tohleto spojení těch bohů vůbec vyzkoušený, nicméně mohlo by to přinášet jako hodně zajímavé věci do, do, do té hry. To znamená, tohle je základní počítadlo vítězných bodů, po kterém se posy, pohybujete nahoru a vaším cílem je dostat se samozřejmě co nejvejš. Pokud se nedostane nikdo až na ten poslední, poslední bod, tak ten, kdo je samozřejmě nejvejš při tom m, při té závěrečné hře, tak tak vyhrává. To znamená, tyhle ty tři lokace se bodují každá zvlášť a proto čím víc jich ovládáte, tím lepší na tom jste. Existuje tady potom takováhle e, partička takováhle partička velbloudáků, to jsou miniaturní figurky velbloudí karavany. Uvidíme zase v detailu, ono teď on to asi úplně nepůjde jako moc na to kouknout. Každopádně tyhle ty velbloudi se dají v, vlastně dvakrát za hru, třikrát za hru se dají použít a hráč, který spustí tu událost, velbludí well karavany, tak může použít ty velbludy well k tomu, aby rozdělil ty dvě části herní mapy na, do, na další dvě. To znamená, pak může fungovat to, že třeba abych ty velbludy well mohl postavit jako tady, oni se postaví na hranu těch, těch uh, lokací, třeba takhle, a když oddělím s tím mořem, tak vznikne vlastně tady dole, tak kde je to odděleně, těma velbloodama well vznikne nová lokace, označí se novou, novým tím číslem. V tomto případě by to byla čtyřka, protože je tady e, vlastně jedna, dva, tři, už tam jsou. Označí se čtyřkou, oni jsou tam ještě nějaký pravidla, který nebo, kterých nebudeme zabíhat, kde se ty čísla dají různě prohazovat, vybírá se, která je jednička, která a tak dále, ale v tuhle tu chvíli, když to ty velbloudě rozdělej, tak vzniknou vlastně z té jedné lokace, která byla ten, e, ta západní část vlastně toho, toho, toho břehu Nilu, tak najednou jsou z ní ty lokace dvě, a v případě toho střetu, který nastane se vyhodnocují zase jako každá zvlášť. To znamená, že to mění úplně, jako totálně. To mění rozložení sil na tom bojišti. A je to velice silná taktická věc, používat ty velbloudy, well protože vy můžete tím toho svého soupeře úplně odstřihnout od nějaké části, od nějakého monumentu, který ví, víte, že je pro něj důležitý, třeba nebo že může pro něj být v budoucnu důležitý a tak dále. To je strašně silná věc, ale zároveň je to věc, která hrozně zamotá prostě celý, jako celý to rozložení těch sil a je to, je to uh, důležitý se jako na to myslet a uh, jak jak na to někdo použije, tak se to trošku promyslet jako co a jak, protože tím, že vznikne ta nová oblast, tak se ta hra úplně změní, ta dynamika té hry je úplně někde jinde, protože najednou si vyhodnocují prostě ty střety čtyři a pak se taky může stát, že najednou pět nebo najednou šest Jo, protože ve chvíli, kdy prostě ta karavana už je jako tře po třetí, tak se to může rozdělit úplně jako nesmyslně. Jo. S tím samozřejmě, že ono tam jsou určitý pravidla, musí ta lokace mít nějakou, nějakou, velikost, nemůžete úplně jako oddělit třeba dva hexy jenom, ale, ale, musí to mít nějaký pravidla, ale je to velice zajímavý jako taktický prvek a je to takový twist vždycky v týře, že, že prostě najednou se musí člověk úplně jako jinak změnit ten svůj gameplay. Tak, co je důležité, tak je, je tahle deska, vy ji potom uvidíte prostřízích, a nevím, jestli mám, nebo já bych ji možná mohl dát jako trošku blíž, abyste na ní viděli. Tak, já si ji zkusím vzít. Ono na ní totiž jsou figurky, ale ona se snad takhle pro ukázku to stačí. Tahle ta deska totiž ukazuje jednotlivý herní akce, který vy můžete dělat. Já, ty figurky jsou tam nastavěný tak, jak to mají být při setupu pro dva hráče a vy vlastně tyhle ty figurky, které jsou tady, ty standees, tak ukazují čtyři akce konkrétní, které vy můžete ve svém tahu dělat. Je tam pohybky figur, vyvolání figur, získání stoupenců anebo schopnosti ang, uh, odemčení schopnosti ang. A uh, to jsou vlastně akce, které můžete dělat. Vy máte v každém kole dvě akce s tím, že můžete udělat vždycky uh, vlastně dvě z těchto těch čtyřech akcí, ale má to určitý pravidla a to například to, že vždycky, když uděláte nějakou akci, tak po ní můžete, jako tu druhou, můžete udělat vždycky jenom akci, která je pod ní. Tím se můžete dostat dokonce i do situace, že můžete mít jenom jednu akci, protože pokud jako první uděláte odemční schopnosti ANG, tak druhou akci už nemůžete udělat, protože pod ní žádná není. Navíc nemůžete žádnou akci udělat dvakrát. Hrajete tak, že v podstatě, když, splní, když uděláte tu akci, tak pohnete tím, to, to tím standees o jedna dopředu. To znamená, řekněme, že moje akce by byla pohyb figury, pohnutím o jedna dopředu a druhou mojí akcí by bylo vyvolání figury, povíme se chvíli, co to znamená pohnutím dopředu. Takhle hrajou všichni hráči a pohybují postupně těma, těma, těma lidima na tomhle plánu akcí až do chvíle, kdy některý z hráčů pohne tím standíčkem až úplně na konec do tohoto toho bílého pole. Ve chvíli, kdy pohne do toho bílého pole, tak tady dole vlastně se pohne tenhle ten kámen po, po tomhle počítadle herních kol. A to počítadlo herních kol ukazuje právě ty jednotlivé události, které se stanou ve chvíli, kdy se na to, kol, jako na to pole ten kamen pohne. Vždycky ten hráč, který ten, to pohnutí toho kamenu způsobil, tak vyhodnotí tu akci. Tohleto, tenhle se potom vrátí zase zpátky na začátek, tam, kde začíná podle počtu hráčů a hraje se dál. Tyhle ty akce, které jsou dole, tak jsou v několika typů. Právě tohleto první je, je vlastně bodování těch monumentů, to znamená, pokud je tam tato taková pyramida s tím znakem, tak se, tak se vlastně obsazují ty monumenty, na který máte nárok, to znamená ve chvíli, kdy já tu svoji figuru, a to jakoukoliv, umístím vedle toho neobsazeného monumentu, tak ve chvíli, kdy dojdu tady na to, tak ho obsadím. To znamená, získám ho pod svoji nadvládu a dám se k němu takhle ten žeton vlastně toho svýho Anku. Jo, a pak ho mám obsazený. Ten velbloud well právě ukazuje to, že se staví ty karavany, rozdělují si ty lokace a pak jsou tam tyto ty čtvercové pole a to jsou právě pole konfliktu. Ty jsou komplikovanější, a už to dám teď pryč. A právě ve chvíli, kdy se spustí jako tahle ta akce toho vyhodnocování toho konfliktu, tak v tu chvíli se jednám po druhým každá ta lokace vyhodnocuje v ní konflikt. Dělá se to právě tak, že každý hráč zahraje tajně nějakou tuhle tu kartu, pak se najednou otočejí ty karty a vyhodnocují se určitý jako věci. se nebudeme úplně do toho zabředávat, aby jsme tady neměli úplně videonávod, na to je tady netrány, která má videonávod skvělej, takže do toho nebudeme zabředávat úplně, ale vysvětlíme jenom, že se vyhodnocuje to právě, kdo má kolik těch monumentů, za to získáváte tu zbožnost. Vyhodnocuje se takzvaná dominance, to znamená, pokud jste v té lokaci sami a máte tam nějaký figury, tak jí dominujete, za to dostanete nějakou zbožnost. Vyhodnocují se právě ty karty stavba monumentu, která je tam speciálně v tom vašem balíčku, znamená, můžete postavit novou tu pyramidu nebo ten obelisk nebo další věci. Vyhodnocuje se právě nadvláda nad těma monumentama, to znamená, ty se dělají na tři typy, chrazu to chrámy, obelisky a pyramidy. znamená, kdo má nejvíc obelisků v té lokaci, dostane zbožnost, kdo má nejvíc chrámů a tak dále a tak dále. Vyhodnocuje se ten nálet kobyle, který může úplně komplet všechno zničit. A potom nakonec úplně, až se vyhodnotí všechny tyhle ty jako neúplně tak jako zábavní věci, jak se vyhodnotí, co je boj. Ten boj se vyhodnocuje velice jednoduše. V podstatě se jenom přičte plus nebo minus na té kartě, plus jedna nebo plus tři podle toho, co zahrajete a spočítají se figury. Kdo má víc figur, to znamená na, jako na tom herním plánu, tak vyhraje, ten druhý je zničený a v podstatě kromě toho vašeho boha, který je nesmrtelný, to je vlastně tahle ta veliká figurka, tak kromě toho vo všechny ty malé figurky, jako jsou tyhle ty, anebo ty šedivý figurky, jako jsou ty strážcové, tak vy přijdete. To znamená, ne, ne, vlastně všechno se to vyhladí, ten zase, kdo vyhrá, získá nějakou zbožnost. A takhle se hraje v podstatě pořád dokola. Ty akce jsou jednoduchý pohyb, jsme říkali, v pohybu se můžete pohnout až o tři pole všema svýma figurama na nějaký určitý místo, můžete chodit i přes tu vodu, nesmíte na ní teda zastavit, můžete chodit i přes monumenty, přes ostatní hráče, je to jedno, nesmíte zastavit na nějakém na zabraným poli. Uh, druhý je vyvolání figur, vy můžete vyvolávat, uh, platíte těma letima. Těma těma, těma uh, můžete vyvolávat klasický vojáky, případně pokud už máte vodymčinu, tak toho strážce, získávat stoupence, to, je, to právě získáváte tyhle, ty, tyhle žetony a získáváte je tím, že um, podle toho, kolik máte vlastně těch svých chrámů obsazených, tak podle toho dostanete stoupence, pak na to máte ještě nějaký bonusy právě z těch vašich schopností. Ty stoupence vy, těma, vy mimochodem platíte i odemykání těch, těch schopností ANG, to je ta poslední akce, kdy vy si to odemknete a vždycky v každém tom sloupci, tak si můžete odemknout dvě z těch čtyřech, to znamená odemknete nejdřív první, třeba tohle, pak druhý tohle, tady je ten skarab, takže si odemknete toho strážce a pokračujete takhle dál, ve všech těch třech sloupcích si můžete odemknout po dvou schopnostech, takže každý z hráčů to může mít vlastně jako trošku jinak. Ta poslední uh, akce, jo, o tom jsme říkali, to je to odemykání, získávání stoupenců, ty získáte podle toho, kolik máte těch různých monumentů, kde je obsazených a to je, to najdete v pravidlech, je to v celkem jednoduchý, tam není co řešit. V podstatě celý ten gameplay je o tom, že vy uh, Děláte nějaký ty akce? Sledujete to, abyste byli připravený na to, až se tenhle ten žeton dostane, pohne, to znamená, až se jedna z těch standí vypadne z toho, řekněme, dostane se na to poslední bílý pole a spustí tu akci a to hlavně ten střed, na ten musíte být připravený, případně i na obsazování těch monumentů, protože vy, vy ve chvíli, když chcete obsadit tu pyramidu, tak se musíte na ní napozicovat. A o tom je prakticky úplně celá tahle hra. Ta hra je jenom o tom, že vy se celou dobu snažíte pozicovat po tom plánu a dělat jako area control, ale ne tím agresivním způsobem, ale spíš jako jenom pozičním způsobem. To znamená, vy se pohybujete těma svýma stoupencema, respektive figurama, různě se dostáváte tak, abyste stáli vedle těch monumentů ve chvíli, kdy se spustí to jejich ovládnutí, abyste je ovládli a zároveň, abyste měli dostatečný počty figur na těch jednotlivých oblastech, aby ve chvíli, kdy se spustí ten střed, tak abyste měli tu nadvládu nad tou oblastí a vyhráli to. O ničem jiném to v podstatě není. Celou dobu děláte jenom poziční hru, je to takový, jak kdybyste hráli šachy, ale šlo jenom o to rozestavit si figurky a připravit si to a pak najednou někdo spustil nějaký, ně, nějakou prostě událost, která najednou řekne, jo, a teď když stojí tenhle pěšák vedle tohle, tak se posekají, Teď když stojí tenhle pěšák vedle věže, tak tu věž prostě zabere. Jo, a takhle to prostě funguje. Je to jak kdyby to byly nějaký taktické šachy, který vám říkají prostě, jo, tady... Tady prostě si celou dobu si připravuj na nějaký fight nebo na nějakou událost a jakmile ta událost přijde, tak se vyhodnotí a v podstatě se to celý vyresetuje, protože prakticky skoro vždycky e, z toho vznikne jenom poslední jeden hráč, který vyhraje, ten mu tam ty figury zůstanou, ten ostatní dostane na prdel ty figury všechny jdou z toho plánu nebo z té jedné části. Takhle se vyhodnocují všechny ty jednotlivé části postupně, to znamená vaším cílem nebo tím, co byste měli dělat, je zabrat zabra, zabra snažit se ovládat co nejvíc těch částí, abyste získávali co nejvíc té zbožnosti. Můžou vstoupit do hry právě ty strážci, vy když je vyvoláte, dostanete si je, odemknete si toho strážce, prostě tý, tý, jako první úrovně, prostě třeba tady ty, tyhle ty zombí kočky, nebo jak oni se to jmenují, ty ty uh, mumifikované prostě kočky. Tak každý z těch strážců se pohybuje po té mapě úplně stejným způsobem jako, jako ty vaši vojáci, anebo ten váš bůh, ale oni mají speciální schopnosti, že vždycky dokážou něco dělat. Právě třeba ten štír veliký, který je tamhle ten trojkový, uvidíte potom v prostředích detaily záběru na, to, na toho štíra, tak on umí třeba bourat vyloženě jako ty monumenty, jo? nebo různě se umějí prostě jako dělat, měnit prostě rozložení těch sil, umějí, když stojí vedle monumentu, tak mění toto vlastně tu vaši sílu v boji, případně když stojí vedle nějaký postavičky, tak umějí něco dělat, stejně tak to ovlivňují ty jednotlivé schopnosti těch bohů, protože například rá tak vlastně umí při volání figurek k ním dávat tyhle ty žetony toho, toho sluneč, slunce, jako zářivost a ta zářivá figurka pak dostává víc božnosti, když vy, jako vyhraje ten střed nebo nebo uh, cokoliv. Jo. To znamená, ten ráf v podstatě je, je, je jako ta jeho taktika je taková, že uh, v každý té oblasti, ve který se snaží prostě vyhrát ten souboj, to znamená má tam nějakou převahu, tak by měl mít aspoň jednu tu zářivou figurku a ideálně mít ve všech těch oblastech ty zářivé figurky, aby, uh, aby kasíroval co nejvíc té zbožnosti. Uh, a o tom to celý je. Zajímavý na tomhle tom je právě to, že jak se to potom rozděluje těma velbloudama, ty jednotlivý plány nebo ty jednotlivé části na tom plánu, to je, mění úplně brutálně, jako to rozložení těch sil, protože o, najednou se vám může stát, že že třeba máte v oblasti prostě převahu nad těma pyramidama, jo? to znamená, jsou tam třeba postavený dvě pyramidy a vy máte obě dvě a říkáte si, jo, tak to je hodně těžká jako pohoda, že má, má, mám, dvě pyramidy, to znamená, dostanu hned za to zbožnost, jakmile se to vyřeší a teď najednou vám to prostě ten druhý hráč vám to rozdělí a najednou je každá pyramida v jiné oblasti a tím pádem oni se nepočítají jako dohromady. Takže to jsou prostě věci, které se tam stávají a strašně to zamotá tu hru, je to obrovský twist, vždycky to rozdělení. A zároveň samozřejmě, každý to vyhodnocení toho střetu, vlastně tohle toho hranatýho symbolu, tenhle ten mimochodem tenhle žeton, je k tomu, že ten hráč, který ten střet spustí, tak dostane tenhle ten žeton vlastně k sobě a pomocí něj může rozhodnout remízu, to zná ono je často, když se stává, že jsou tam remízy, protože těch figur není úplně tolik takže je celkem běžný, že máte třeba tři, tři proti třem, jo, nebo tak, kor z začátku hry takže tenhle ten, že tom potom může rozhodovat tu hru extrémně důležité jsou ty karty a extrémně důležité je hlídat si to, který ty karty už jsou zahraný. A to hlavně to třeba to zamoření těma kobylkama, protože to vám smete prostě komplet jako celou mapu úplně. Tam potom funguje takový mechanismus, že vy, vy jako do ruky, do ruky, zavřete ty svoje stoupence jako sásku sázku, řekněme, a sadíte kolik jako, nebo respektive do té ruky zavřete to, kolik chcete vsadit těch stoupenců a takhle to udělají všichni hráči, pak to na nás otevřete a ten, kdo vsadil nejvíc, tak to jediný jako přežije, jo? že obětoval ty, ty všichni ostatní prostě jim, to, jim ty kobylky smetou prostě vše, všechny ty postavičky z toho herního plánu. Takže to je jako hustý docela. Zároveň ta stavba toho monumentu e, změní hodně rozložení sil, protože ta karta stavby toho monumentu vám ho postaví rovnou ovládnutý, a ve chvíli, kdy ten monument postavíte v tom boji, tak on se potom počítá jako do toho do toho do převahy. Na to, jako v těch monumentů, to znamená, může to otočit tu hru. Hodně zajímavý je ten systém toho, že vlastně vypadnete, pokud se nedostanete přes to červený, to znamená jako totální eliminace hráče v deskovkách dneska už tak často nebejvá, tady je to úplně jako normální. A, dost, a, docela se nám to pár, jako párkrát stalo, protože ono jako dost postupovat těma budama, když se vám moc neraží, tak je docela těžký. A uh, co teda jako je, je hustý, že ze začátku je ta hra taková jako, uh, jako úplně si tam člověk jako hraje na tom, když si říká, tady si dojdu, teď si dáme lidi obsahit tu pyramidu, teď si tady přesunu, tady si vy, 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 vyvolám ty figuru a tak nějak vás vlastně to jako ze začátku baví a tohle, tak nějak si to, ale čím víc je to, jako rozdělený, čím víc těch oblastí je a tím víc se blíží prostě ten další střed, tak tím víc vy úplně se zaseknete na tom, že prostě koukáte, koukáte a říkáte si, ty vole, kde? jako řešíte strašně věcí najednou, tím, jak je to rozdělené na ty zóny. Na jednu stranu je to úplně skvělý, jako zajímavý mechanismus, to rozdělení na ty zóny, jak každou musíte řešit zvlášť, na druhou stranu ke konci hry. Když těch zón je hodně, tak je to fakt masakra, jako analytická paralýza hned, jo? je na stole. Nebo může být, pokud jsou hráči, kteří na to trpějí. Proto si myslím. Ale jako je to jenom můj názor, jako vzhledem k tomu, jak mám nadhled nad tím mechanismem, tak si myslím, že v tom maximálním počtu hráčů těch pěti to musí být jako jako dost chaos. A na konci to podle mě už ani jako není úplně jako dobrý. Takže bych to doporučoval spíš do těch čtyřek, ale jako výborný je to opravdu těch dvou, kde to mám vyzkoušený. A až jsem se divil tomu, jak dobře to funguje a tuplem, když hrajete ten speciální scénář pro ty dva, který mimochodem se doporučuje jako úplně začáteční, kde vlastně ta delta nilu, to znamená ta třetí oblast, kterou já mám teď na plánu jako tu trojku, tak se vůbec nepoužívá, což je strašně jako zajímavý a vy v podstatě hrajete jenom na těch letích dvou, pak je rozdělíte jako na další dva, takže máte pak čtyři ty oblasti a je to hodně jako konfliktní. To je, jak jste hodně naflákaný na malým prostoru, protože i tady, i tady je ta voda, který, voda, který se nezastavuje, to znamená, pak jsou ty figury fakt všade a jako je to hodně, hodně naflákaný, hodně konfliktní záležitost a hodně se tam jako přetahujete o to, kdo bude kde, Jo, a kdo bude který ten monument kontrolovat a kdo bude který, který, za kterým stát. E, to znamená, nějaké moje hodnocení je takové, že prostě v tom malém počtu hráčů je to fakt super, ale dochází tam hodně, hodně jako e, prostorům na konci, protože tam opravdu strašně těch informací máte, máte e, jako před sebou. Co se týče e, hodnocení, jako toho, jak to vypadá nebo jak to, jaký to je, jako materiály, tak prostě ty je to Simon, je to zase úplně na 100% jako úrovni, podobně jako byl třeba jako Bloodborne, nebo jako byl týkon, ten kotulu od Rexíku, prostě i ty žetony jsou prostě kvalitní, vím, že v Kickstarterová verze měla ty monumenty, jako no moje plastový, myslím, že se to dá někde koupit k tomu, vím, že k tomu byly další nějaké doplňky a spoustu věcí, protože ty velké Kickstarterové verze měly spoustu dalších rozšíření. Vím, že jedno to rozšíření je velice dobrý a velice důležitý pro ten gameplay, protože právě, e, právě to přidává jako trošku dynamiku k té koneční fázi té hry, kdy už fakt jako je toho tam hodně, tak to trošku jako je dynamičtější. to, O tom se i spekulovalo, že by to možná teoreticky mohl Blackfire třeba přinést česky, což by bylo super se s těma faraonama, ale jako není to nějak potvrzený, takže nevím, uvidíme, jak se tohle tu bude prodávat. Ona je to relativně drahá krabice, protože stojí skoro 3000, ale ta produkční kvalita je skvělá. Ty figurky vypadají jako božsky, ty jsou opravdu velmi, velmi dobrý. Uvidíte pak v prostředích na nějakým v lepším, světlé, a tak dále, kde si ukážeme všechny. A to, jak tyhle ty figurky těch bohů, tak i ty figurky těch strážců, ty jsou třeba tenhle ten, ten jako leze z, jako z té vody, tak ten je úplně jako brutálně jako těžkej, jo, to je vidět, že to je jako figurka jako blázen. A tak ta, ta produkční kvalita těch figurek je fakt jako na velmi vysoký úrovni. Ale to, to, to jsme u Simonu zvyklí a teď, když jsem natáčel Kutula a nebo předtím Bloodborne, tak jsme viděli, že ty figurky jsou samozřejmě skvělý. Já si myslím, že Aang, jako završení area kontrolové trilogie Erika Mlanga, uspěl na výbornou. Si myslím, že ta hra jako si určitě zaslouží vaši pozornost a pokud hledáte velkou strategickou záležitost, ale zároveň nemáte tolik hráčů, protože jako je fajn hrát side v pěti, je fajn hrát asi jako Blood Rage jako v pěti, že jo, nebo ve čtyřech, ale dneska to moc nejde, že jo, tak covid vám moc neumožňuje hrát tolik hráči. A chcete si užít velkou, jako opravdu velkou strategickou taktickou záležitost, která se dá přirovnávat opravdu k šachům, tím, jak strategicky se v ní musíte chovat, tak uh, ten Anky je prostě skvělej i ve dvou, opravdu i ve dvou. Jo, nemá to samozřejmě solovou variantu, je to furt jako strategická hra jo, t a žádná automa prostě nic takového tady není. Takže možná na Morgen něco něco jako na, byste našli, ale, to, ale tohle je hra, která se má hrát prostě jako v, ho v, v hodně lidech, ale ne úplně jako v těch pěti. Myslím si, že v těch pěti to nebude úplně stoprocentně jako dobrý. No. Tak jo, já si myslím, že pro představení Anku by to bylo všechno. Zůstaňte u videa, protože teď budou následovat nějaký prostřihy na to, jak vypadají figurky, jak vypadá ten herní plán vlastně celý, jak vypadají jednotlivý komponenty detailně, abyste si to mohli prohlídnout, takže pokud uh by se vám to líbilo, abyste si mohli udělat obrázek i o tom, jak vypadají ty věci detailně. A pokud se vám líbilo celý to video, tak samozřejmě nezapomeňte dát like, odběr, pokud ještě nemáte, zvážit to kliknutí na tlačítko připojit se a stát se členem mého kanálu podpořit mě tak a získat nějaký výhody, případně si třeba hru koupit nebo nějakou jinou hru koupit přes odkaz uh, Natlama Games, který mám v popisku videa, kde uh, dostanu nějakou provizi z toho nákupu, pokud ten nákup uděláte přes ten můj odkaz. No a já se budu těšit zase nikdy příště u nějakého dalšího videa z nějaký takovýhle parádní obrovský deskovky, i když příště bych si možná zkusil něco trošku menšího, aby se mi to trochu líp vešlo do záběru. Tohle je přece jenom docela masakr, ale kdo by neměl rád takovýhle obrovský krásný hry? Děkuji moc, že jste přišli koukat na moje video. Já jsem Bartix a uvidíme se někdy příště. Čau, čau.